Tak, půlfinálkou, kdo bude nejlepší start? Tady ode mě to vypadá, že 5,4 to je Max Raškod, mikroskup řepy a už máme na místě prvním. Stáčíme to penky, jdeme sem ke mně, na místě druhém tam máme 418, Dominika Semrišina, 612, Filipačka a desítka, Albert Koutek nám tady zrychlil až na to místo druhé. Takže stále vedení Max Raškod s ním a Albert Koutek, dále 418, Dominik Semrišin a Filip Baťka momentálně na místě čtvrtém. Točíme kopenku, jdeme sem ke mně, technická sekce, stále vedení Max Raškod, mikrosklub řepy, Albert Koutek, BMX Benátky, 418, to je Dominik Semrišin, na místě světí, místě čtvrtém, 612, Filip Baťka a brněnský závodník nám.